žábu, vole, zepředu. Takhle budem mít, vole. To je žába, jo, prosím. Tak, vole. Aleši, nechci se na to vysrat a jít cvičit? Jo, ty vole, tak jo. Já to tady, ty vole, opustím postupně, ale musím dát bacha, protože ty vole, tady vládnou, vole, silný gravitační pole, protože tady je, vole, můj časoprostorový portál, vole. Z mých dětských let, ty. Tak. Máme pojištěnou spravedlnost od nejvyššího. Spravedlnost pro úchop. Míro. Tomu věřit můžeš. Vzívej a chval Boha. Všemohoucího. Vše uchopujícího, ty vole. Vše objímajícího, vole. Náruč křesťanství, která nepustí ani jednu ovečku. Jako ten dobrý pastíř, který se stará o náš úchop. Berany, berany. Míra mi před chvílí ani nedosednul, vole, protože ho tak bolej kozy, vole, asi je má tak vohopsaný, že doufám, že to dneska pápne, ty vole, ale je najetej jak blázen, takže já vám tak lehce prozradím, co nás čeká, natočíme vám něco z tréninku zad. Doufám, že se vám to bude líbit. Že vole, my budeme i trošku zvedat a možná k tomu řekneme nějaký moudro. Že budete mít nějak o zábavu postaráno, vole, když už máte třeba rozkoukaný, vole, to skoro hodinový video z minule. Takže bychom něco podobného pápli dneska a možná dám nějaký special keci na závěr. Tak jo, už se rozehřívám. Takže Míra si přivozoval takový masivní, ty vole, elektrický, ty vole, křeče, ty vole, do pos. Že ty vole se mu, ty soustřední kruhy, dvorec a bradavka, ty vole, smrskly do jediného bodu, ty vole. Vytvořil kolem toho silný gravitační pole, ty vole. A dneska se mu bude hůř zvedat, vole. Ale my si to děláme těžší technicky, takže je to dobrý. Je to v pohodě. Takže video je spuštěný, takže zase musím perlit nějaký bomby. Začínáme klasicky krásně mrtvolou a já možná k ní něco budu říkat, ale takhle na začátek spíš taková rada. Využívejte na maximum techniku v těch lehkých vahách, než se propracujete k těm těžším, protože to je to, kde to drillujete. Děláte tam víc opakování, vrejváte si to. Opravdu nastavte si tam prostě polohu kyčlí, zad, kolen, osy oproti ramenům, všem. Možná by se to mohl takhle jakoby ukázat i na té 70, jo. Když se k tomu přistoupí, když tak to ukažeme někde ze strany, tak dobrá věc je vědět, že ramena by měly být nad tou osou. Chybou by bylo, kdyby ta osa byla až úplně tady, protože by se museli odtáhnout kolena, tím bychom to natáhli, pak bychom šli vlastně rumunský mrtvý, tak což nechcem. Chceme do toho zapojit nohy. Mrtvola je to stejný jako dřep. Jo, kdybych měl činku tady a dělal ten stejný pohyb, tak je to stejný, kdybych měl činku tady a dělal ten pohyb, až na to, že s ním dřív dosáhnu na zem. A tudíž vlastně tam musí být to propojení spodku a vršku těla stejnoměrně tak, aby to dalo jakoby co nejlepší součet jako do toho výkonu. A teď jako jedna z věcí, jak to udělat, je snížit dostatečně kyčle, dostat je do zádu a vlastně jakoby se i postavit tak, jako kdyby jsme tu činku chtěli nejenom zvedat kolmo nahoru, ale i mírně jakoby zvrhnout na sebe. Těžiště musí být jakoby v patách, ačkoliv se dotýkají celý chodidla. Pokusím se ukázat. Zapneme vlastně záda, čím budeme dávat prsa co nejvíc dopředu celou dobu, tím se to zpevní a pak do toho pošleme ty nohy, tak to vypadá. Těsně kolem a jedna tím způsobem, jo? Chybou by bylo se zaklánět, chybou by bylo prostě, já nevím, třeba mít jakoby pokrčený nohy, prostě zpevnit zadek, zpevnit lopatky, jít kolem dolů. Jo, samozřejmě osu svíráme pevně, jo?
teďka asi chvíli nic neuvidíte, ale potom se přihlásíme s nějakýma těma většíma výkonama. U té technice jste teďka jako viděli, uděláme pyramidu nahoru, až tam budou nějaký zajímavý váhy, Míra se pokusí o nějaký zajímavý spektakulární výkon a já uvidím, na co se vyhrabu sám. Nazdar, vole, uvidíme se, vole, až na těch bombách. V následujícím uvidíte dva rozdíly. Jeden, takovej trošičku primitivní, takovej trošičku nižší, aby sem náhle potom v kontrastu mohl vyjevit ten krásný a ušlechtilej. Sleduj tohle. Číslo 1. V následujícím provedeme druhou variantu, která bude o poznání vznešenější. Jdem na to. Tak pojď. Yes. A opatrně, vole, a teď jedeme, vole, jí máme jako druhou. Dva. Tři, vole, jako to pod srdce, ty vole, pojď. Čtyři, kluko tvářtivýho srdce, který touží po výkonu. Pět, pojď. Šest, tak pojď. Sedm, ládu tam, ty vole. Osm, okay, nemilosrdně, vole. Devět, pojď. Teď jdeme dál, se tam sázej to, ty vole, nekompromisně na pořád. Jedenáct, pojď. Prostě pojď, co nejvíc to jde, ty vole, jedenáct. Pojď ten hardcore. Třináct, jedeme, pojď, Mio, pojď. Čtrnáct, furt to tam je, vydrž to, jak to jenom jde. Pojď. Ne. Nevadí. Teď jste mě zaskočili, vole, co bych měl říct, ale Míra si pohrává se Snippetem, vole. No! Ty vole, no. Ale jde ho na prázdno, ty vole. Jo, asi nechám ten. Takže asi už běží kamera, takže teď se bavíme, jaký úchopek si dáme. Já si dám takhle. Předtím byl takhle. A tohle je asi předposlední váha, kterou pojedu. Zase to šteluju na ty jedničky nahoru nebo něco takového. Kolik? Takže tohle to teďka bude 270 a uvidíme, co potom půjde dál. Nejspíš tam asi zkusím narvat nějakou třístovku, uvidím, jak jsem třeba zregenerovaný po dřepech, protože byly přede včírem nebo něco takového. Jo, takže prostě jako hele, nohy mi nějak extrémně nebolej, ale zase víš co, tělo je unavený třeba a nemusí to být znát jakoby jenom jakoby tou bolestí, jo. Takže hele, jdem na to, jdu to pápnout, jo. Pojď do toho. Jedem. Jedem. Pojď! Utře si obočí a pustíme se teďka pro odlehčení na něco, ty vole, co mi půjde hůř než mrtvoli. Ne, jako v tuhle chvíli nevím, jako jsem rád, že je mám za sebou, ale půjdeme z chyby, půjdeme takovou techničkou bez dodatečného závaží a pokusím se to tak nějak ve třech setech udržet, aby to stálo za to a pak si už dáme nějaký podhmaty zase, ale využiju toho, že se mi tady docela dobře visí. Půjdu třeba první na doraz, kde jich udělám víc, ono to pak jako tak jako docela rychle klesá, jo. Když prvních půjdu třeba 12, 14 max, nevím kolik jich zvládnu
tak potom jakoby určitě další přes 10 nepůjdu. Míra to půjde v určitý obdobě, ale půjde to v takový variaci, kdy jak je dlouhej, tak bude klečet na zemi, jo. Tak na to potom koukejte a první si tady pápneme jednu. 8. Mi natočí kres zpátky do rukou, tak a než Míra začne, tak jenom řeknu, že je důležitý to kontrolovat. Jo, prostě takový ty házený schyby na ten impuls nemají takový význam. Můžete tím aktivovat nějaký prostě prahy, jo, jako inervační a takhle, ale to napětí v tom svalu neudržíte. A to budování z hlediska kulturistiky není takový, jo. Takže jakoby šetřil bych i s tou dodatečnou vahou. Tady u nás v Milovicích bohužel není takový ten materiál, že bychom si snadno mohli nakládat kotouče navíc třeba, ale proto to radši takhle odjedeme na čisto, radši pomalejší, radši ždímanější. A vlastně Míra tady pojede tady tu specialitu, jak vidíte, pojede bez toho. Já mu to budu ještě dole domačkávat. Rád bych upozornil na jeden fakt, že Míra je tady stejně vysoký, vole, když klečí, jako když stojím, vole. Pojď, pojď, pojď. Pojeď. Pojď, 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 pojď. Takže teďka vám vysvětlím jednu takovou pěknou věc mýho, ale pojď sem když tak, aby, a koukej směrem tam, když jedeme nad hmatem a s otevřenýma pažema, tak vlastně když to zkus jako kdyby šel, tak vlastně tím, že už máš ty otevřený paže takhle od toho, tak tím vlastně dáváš lopatky k sobě. Takže už jak se pohybuje a stahuje tenhle ten zbytek, jo, tak tohle je, ale furt smrštěný. Takže vlastně jdeme celý tenhle ten pás, jo, a vlastně to, co začíná na lopatkách, jsou pažní rotátory, který pod těma zadníma deltama mizej dovnitř a ovládají takhle rotaci těch paží. Proto je důležité, aby se takhle jakoby podrotovali, tím se tam zavře ta funkce a ještě tyhle ty vrchní latissimi. Takže celý tenhle ten pás, jo, tohle to je hrozně důležitý. V kontrastu, když je potom podhmat, jako kdyby si ho podhmat, Míro, tak se naopak dostanou lopatky od sebe a tím pádem i v určitém úhlu a přenesením jakoby prostě těžiště trochu dopředu se dostane víc tady takhle na tadyhletu partii, na tadyhleto, já mám malý ruce, aby ho obsáhnul míru. A tady je to od sebe, tady to je tak, jak to má být, spodek se stejně trénuje u jiných třeba věcí, když je to z předklonu, u mrtvol a podobně. Tohle to je obtížný zasáhnout a tohle to právě děláme pod hmatama. A pro ty podhmaty to potom platí i třeba u veslování od spoda, nebo třeba na veslování jako přes spodní kladku a podobně. Prostě pokaždý ta rotace vlastně určuje otevření nebo sevření lopatek a tím pádem přenesení. To. Představujeme si to jako by třeba dvě velké množiny s průnikem, který vlastně jako by tam, kde se nepronikají, tak tam mají vlastně jako by ten doplněk navíc, jako by tu přidanou hodnotu. Jo, a takhle podobně se to dá jakoby třeba i prolínat se spodníma zádama a v napojení na ten spodní řetězec třeba u toho veslování. My potom pojeme té veslování, styčí tam vedle, takže uvidíte i tohle, jo, tak aby to bylo jasný. Pum, kurva! Ale ještě by nebylo špatný zmínit stahování kladky za hlavu. Proč se to zařadit, proč se to tak liší, jo. Spousta lidí v tom tápe. A vím, že to jezdí, takže, hele, jednoduchá věc. Když to vezmeme podle toho smrštění nebo otevření lopatek a ty jednotlivé úchopy, ať už podhmat, paralelní grip, otevření, anebo dokonce za hlavu, to je ten největší extrém, tam se to stáhne nejvíc, ale díky omezené flexibilitě u kulturistů je daleko těžší ovládat jakoby to přes záda než přes rameno.
A extrémně tam jsou zatížený jakoby ty zadní rotátory, musí být předsunutá váha, aby jsme se tam vůbec vešli. Tudíž já třeba tenhle ten cvik používám spíš na zadní delty, že vlastně ještě k tomu jako takhle jakoby přikonávám jakoby ty ramena. Když tenhle ten pohyb uděláte, jakože ramena dolů a lokty, takhle, lokty dolů a ramena nahoru proti sobě a s podrotováním ještě a za hlavu, tak je to přesně to, kde vám to zavře ty zadní delty a s těma zadníma rotátorama dohromady. Ale na záda se to tolik nehodí. Na záda je lepší, když se dostanete před tu hlavu, nebo třeba i tím paralelním úchopem budíš, ale vlastně nepřekáží vám tam ta hlava tolik. Jo? Je to důležitější, ty zadní se víc hodí kvůli těm zadním deltům. Chcete-li je zdůraznit, můžete třeba začít kvůli těm zadním deltům a pak pokračovat normálně, když je třeba nějaká slabina a chcete to dosáhnout třeba nad úroveň těch zad. Tohle byla dobrá pointa od Míry, protože je spousta lidí to někde vidí a prostě to kopíruje, jo, a jdu tohleto, protože, jo, ale tohleto jsou ty důvody a to jsou ty argumenty pro a proti, jo. Ša. Tak, v následujícím uvidíme stahování kladky pod hmatem před hlavou. Ty vole, pod hmatem za hlavou by byl úplně super extrém, to bylo na bicep jak hovado. Ale, zde píčovinu, to je úplně jedno, ale jde o to, že zásadní věcí bude opěra nohou, tak aby jsme mohli uvědoměle jít jakoby naproti tomu a vlastně budeme předsouvat tu kladku dolů, hluboko, táhnout jakoby hlavně od ramene, ale i loktem se stoupit dolů, ale trochu dopředu. Není to na prsa, ale před prsa a vlastně se zatím jakoby lehce jde i trupem, když jakoby osciluje jakoby zatínání jakoby břicha a zad a vlastně to jakoby mírně vibruje trupem, tak to je to, kdy to děláte správně. Bude vám to, čím víc vám to bude brát do těch okrajů těch latissimů až do těch jako skoro stran, kde už to navazuje třeba skoro na šikmý břicho, tak to je přesně ten moment. A je důležitý, pozor, u tohohle toho, rychlost a plynulost pohybu. Takže vysunutí těžiště, ta dráha, to je jasný, to uvidíte, ale všimněte si, že až téměř do konce, než začnu čítovat, jestli vůbec začnu, tak budu tahat jakoby stejnoměrně rychle a dole budu jakoby prostě jakoby zabržďovat, jo? Nebudu akcelerovat a v některých momentech budu rychlejší, v některých pomalejší, ale budu to tahat stejnoměrně rychle. To je na tomto zásadní, předsunutí těžiště a tohodle a pak biomechanika kvůli těm otevřeným lopatům a zatížení matisimu, jdem na to, BOOM! Tak, to začneme dobře a musíme si to najít, aby na to lejtkama jsme se zapřeli, aby šlo to břicho dopředu. A jde. Jste s tím chtěli udělat leh set a jakoby pullover pod hmatem ještě a šli zatím. Tehdy to bude super, ale nepřehánět, jo, prostě vyvážit to krásně. Jo, to je ono, Míro. Hezky, jo. Nebojte se, když vám tam zabírá ten biceps, vůbec to není nic na škodu, důležitý je, jestli tam vysune to těžiště, až to dělá to, co má. Jo. Míra je velký, těžký, silný, ale se tam pohrává prostě s váhou, ale prostě není to vůbec samozřejmě. Pojď. To je ono, čo? Promiň, já tam skoro nedošáhnu přes tebe. To je ono. Pojď. Hezky, pojď. Pojď. Bum! Vložím si to hezky na péro. Hele, teďka půjdeme ve slování z té tyčí. Půjdeme ho, pokud možno, v úvodní fázi s takovýma trošičku výdržema. Jsme spíš ke konci tréninku, teď jsme si nepatrně odpočali od spodních zad. V tom spočívá určitá metodika postupu a výběru těch cviků. Moc často to ani tolik neměním, někdy jako vlastně zamrtvolama dělám všechno ostatní od spodu, ale tentokrát jsme si dali to intermezo, že vlastně byly schyby nebo přítahy ze zhora, ať už pod hmatem nebo nad hmatem, na široko nebo na úzko. A teďka půjdeme tohle, což vlastně krásně vystuží celý kříž a vlastně i přechod na ty nohy a vlastně vám to krásně vyplní ten prostor jakoby odzad, od středu směrem ven, vytáhne to jako prostě ty křídla prostě jakoby těma vzpřimovačema a i ty křídla jako samotný, strašně dobrý napumpování z tohohle toho. Hrozně důležitý je, když vidíte to paži, tak s natažený,
ramenem a pak teprve, aniž bych cokoliv udělal s loktem, tak teprve potom jde biceps. Co nejvíce jako podél těla, co to jenom jde, jo? Takže to jde hop a hop. Až nebudu moc, tak to trochu je. Je důležité, aby se tam zavíjaly ty záda proti těm ramenům, jo? Důležité taky zároveň ještě je vnímat ten celý předek, prsa a břicho, aby šli vlastně proti tomu, jako kdybyste chtěli takhle proti na takovou rovinu před sebou, jo? Mílo se, šlápneš mi to tam, prosím? Tak. Jo, napal to tam. Tak jste viděli ty výdrže. Pak už to nešlo, ale krásně to cítím. Luxusně to přemostňuje, ten střed zad. Taková to, jako kdybyste měli vystužený vlastně podél lopatek, páteře, tak ten kříž podél té osy. Bum! A i prdel nohy prostě jak musí vydržet, to je super. No, tyhle. Chvíli podrž vždycky. To je ono. Prsa, břicho proti. Osa, rameno, loket. Proti, koukat dopředu, lehce před horizont. Pod horizont vlastně v tomhle pokročení. Pojď. Bum, postupně malinko zrychlovat. Paže co nejvíš podél těla. Tricepsy skoro lisujou křídla, ale k sobě, vole. Vzadu k páteři, vole. Pojď. Rozbuchnu to. Bum. Do prdele. To je hodně. Já. Had. Had, ty vole. Když jsem stál skoro venku. Vyloupl se nám motýl. Vylezl jsem z kokonu, vole. Vylezl jsem z kokotu, vole. Jsem se vysoukal z kokota, ty vole. Slíknul jsem kůži, vole. Přelíkl jsem, vole, na zimu. Na léto vlastně. Skoro. Na jaro. Kurva. Když už jsem se vysoukal z kokota, ty vole, přetáhl jsem tu kůži, vole. Tak vám ukážu další set, vole. A budete si moc pohrát, vole, vizuálně, ty vole, s tím, jak to spíná, vole. Jo. Ramena, záda. Pomrdá to nechci, vole, aspoň trošku nechci. A mudřiny, vole. Pojď pěstí, vole. To kolen Jackson, vole. To Agatha Christie. Hezky. Soukej to tam, vole. Jak to kůzle, co vole, vlastně líží od toho hada, vole. A bude pak had, vole, vyjížděl z kůže. Pojď. Slíkni to, ty vole. Pum. Sleduj ho. Já to vulgární prase, vole. Já, ty vole, vulgární prase. Tak v životě. Pojď do toho. Tak, ale vole, pojedu styl na vulgární prase, vole. Jo. Pojď! Lovím. Byl jsem na lovu.
Kurva, tak tohle už bylo hodně hnusný. A tohle ještě teplejší. Nebuď jak medvěd, buď grizzly. Grizzly Gear Shop.